Díky, že jste přišli. Já bych chtěl povídat o tom, jak se pozná SED uzel rozuzlovat a v ideálním případě teda, jak by to mohl poznat počítač. Nějaké algoritmy, které by umožnili v ideálním případě určit, jestli když vám někdo dá obrázek uzlu, jestli to jde rozuzlovat a nebo aspoň, když už jste na to nějakým náhodným způsobem přišli, takže byste mohli nějak aspoň jako prokázat, teda, že to umíte. Jo, a úloha to není očividná, jednak vůbec určitě si to jde rozuzlovat nebo ne, tak to se stačí podívat na tenhle ten obrázek a je jasný, že ručně se to bude dělat blbě. A to přitom není nějaký jako veliký množství dat, že jo, jako je tam 50 křížení, je tam, takže mezi tím je nějakých asi 100, že jo, úseků a to není, to nejsou zase tak velký data, který by se jako neměly dát zpracovat, že jo. A už vůbec není jasný, jak byste to dělali algoritmicky, že jo. No a ještě další věci nejsou jasný. Pokud to teda rozuzlovat jde, tak jak někoho přesvědčíte, že to jde? No, tak dejme tomu, že to umíte. Tak co budete dělat? Budete psát slohový cvičení, vezmi to tady za ten šlahon, takhle ho posuň o 3 cm, teď pod ním podstrč tadyhle ten. No, to nevypadá jako úplně recept, který by jako jste někam prodali, že jo? Jo, jako teoreticky to možný je, ale prakticky to asi úplně nebude. A to je ještě ta lepší varianta. Dejme tomu, že tohle to rozuzlovat nejde. A že jste zjistili, že to rozuzlovat nejde. Tak jako... Jak zjistili? Kde vezmete tu jistotu? Jinou, než jste dostatečně dlouho zkoušeli. Jo, jak certifikovat, že něco rozuzlovat nejde, když to teda rozuzlovat nejde? Tak to jsou otázky, o kterých bych chtěl mluvit. A ono to ku podivu souvisí jak s problémem P versus NP, tak s jiným problémem za milion dolarů se zobecněnou Riemannovou hypotézou. Tak k tomu bych došel na konci, aspoň takhle to zmínil. Takže ten problém jako je fundamentálně obtížný v nějakém smyslu. Tak. Jako, ne nutně obtížné, ale zatím jsou tam tyhle souvislosti vidět a ještě nikdo nevyvrátil, že to není náhoda. Jo, jako spoiler, jako nikdo to neumí. Nebo jenom částečně. Neuspokojivým způsobem se umí řešit tyhle problémy. Jo, tak nejdřív, co to je uzel, tak když to přednáška je teoretická, jako aby se to správně dalo uchopit, tak je potřeba matematická definice. Tak co je to uzel v normálním životě? Vezmu kus provazu, zavážu to nějakým více či méně triviálním způsobem a je otázka, jestli to jde rozuzlovat. Jo, tak to rozuzlovat jde, protože jednoduše ten provaz zase protáhnu zpátky. To není dobrý matematický problém, je potřeba to udělat nějak jinak, nějak to zauzlu a pak ty oba konce slepím. Jo, a teď už to úplně z toho udělat obyčejnou kružnici nepůjde. Jo, takže matematický uzel je něco, co nemá volný konce. Jakmile máte volný konce, tak je protáhnete a máte to rozuzlovaný. Že? Jo, takže matematický uzly budou provázek neboli kružnice vnořená nějakým způsobem do prostoru. Jo, a tohle je přesně, jako, nebo skoro přesně definice uzlu, matematická. Jo, takže když řeknu uzel, uzel, tak to je tak a jo, ještě kružnice jde množit do prostoru spousta různými způsoby, například tady ten bod pošlete tam a ten vedlejší bod pošlete vedle a ten ještě vedlejší pošlete někam jinam. To není dobrý vnoření, chci spojitý vnoření, ty body, co jsou vedle sebe, tak pošlu vedle sebe. Tohle taky není dobrá matematická definice, ale asi to vystihuje, co to je spojitost, jo. Až má to tu vadu, že nejsou žádný body vedle sebe, pochopitelně na kružnici, ale rozumíme si, jo. Jo, čili je to spojitý vnoření kružnice do R3. Jo, čili vezmu nějak kružnici, nějakým způsobem ji položím do R3. No a tam může být klidně, jako můžu tam množit opravdu jako kružnici, že tady prostě takhle opravdu jako visí kolečko, zapomeňte tadyhle na toto skraju, že tady takhle visí kolečko a taky tam můžu vnořit nějak jako složitě, že jo? A to je přesně to, co jsem provedl, když jsem třeba tady uvázal nějaký úzel a pak slepil konce, tak to je nějaký netriviální vnoření kružnice do prostoru. Jo? Tak. Tato definice ještě není úplně dokonalá. Tam má ještě spoustu takových, jestli jste někdy viděli nějaký kurz o diferenciálním počtu, tak zejména, jestli to bylo v podání nějakého matfizáka, tak vám ukazoval spoustu nějakých divných funkcí, pro které ty derivace a limity moc nefungují, tak ten problém je, že
kdybyste na tom třeba uvázali spoustu uzlů, jako nějaký velký a pak vedle menší a pak ještě menší a pak ještě menší a pak ještě menší, tak to jako limitně půjde do bodu a pak když za to takhle to celý zatáhnete, tak to utáhnete, zbyde z toho jenom čínka a tu rozuzlujete. No prostě ještě je dobrý jako zakázat nějaký takovýhle divný limitní věci. Jo, takže ještě jako lepší definice, která je trochu protiintuitivní, je, že chci spojit i množení takový, že to je lomená čára. Lomená čára. Jo, takže to je třeba množení kružnice do prostoru třeba čtvereček, že to je lomená čára, která začíná a končí ve stejném bodě, že která nemá konce. Jo, takže jako ten klasický úzel, ten nejjednodušší úzel, že jo, který můžu nakreslit. Tak, jo. Jak vznikne tenhle ten úzel, že jo, uvážu takový ten úplně obyčejný uzlík a zavážu to, tak třeba kdybych měl ty konce volný, že jo, tak to bude vypadat takhle. Jo, a když je nemám volný, tak se to teda takhle uzavře a tohle je nejmenší úzel, který nejde rozuzlovat. To je jednodušší. Jo. A tak tohle striktně za to není lomená čára, že jo, tak co tím myslím, tak mohl bych to namalovat jako lomenou čáru třeba takhle. Jo. To už by lomená čára byla, tak jako zjevně je to jako matematicky to samý, že jo. Jo, a takže kreslej se diagramy pochopitelně, takže to nejsou lomený čáry a vždycky si putím představu nějakou lomenou čáru. Tak. Jo, tak tohle je formální matematická definice úzlu. Tak, množení kružnice do prostoru spojitý, který je lomenou čárou. No a teďka... jo, a ještě, co já kreslím na tu tabuli, že jo? Na tu tabuli já nekreslím úplně jako kružnici v prostoru, když tady jsou mezery, že jo? Tak ve skutečnosti ještě na tabuli kreslím takzvaný diagramy. Jo, čili aby bylo jasný, co je vejš a co je níž, tak ten šlahoun, co je... Jo, je to jakoby projekce prostoru. Tak do roviny tabule, takže to, co je vejš, kreslím souvisle a to, co je níž, tak tam udělám malou mezírku, tak aby z kontextu bylo jasný, že to tam pokračuje právě tím. No a ještě v těch diagramech zakazuju trojný a vícenásobný křížení, že tam to nejde namalovat, jo. Teďka není jasný teda, který je ten spodní, jo. Jo, tak tohle to zakážu. Vždycky to můžete tak jako maličko posunout, bude to právě ten samý úzel, aby tam žádný trojný křížení nebylo, jo. Jo, takže tohle rozumím diagramem. Jeden úzel má spoustu diagramů. Uvažte tady ten prostě obyčejně, tomhle se říká trojlístek z očividných důvodů. Uvažte tady ten trojlístek někde plovoucí v prostoru, když to vyfotíte z různých stran, dostanete rozhodně jako různé projekce do různých rovin, které můžou vypadat dost rozdílně, jak vám za chvíli ukážu. Jo, takže k jednomu úzlu je prostě spousta diagramů a ani není jako poznat, že ty diagramy reprezentují ten samý úzel. Tak. Jo, tak ukázku takového diagramu vidíte tady, jo. Tak. A cože je ten problém? Problém, takový fundamentální problém teorie uzlu je, že mám zadaný nějaký diagram uzlu a otázka zní, jestli to jde rozuzlovat. Co to znamená rozuzlovat? Tak kde mám uvázaný ten úzel, jak by se to zase definovali matematicky, co to znamená rozuzlovat? Že to jako nějakýma legálníma transformacema přenesu do stavu, kde tam není žádný křížení? No a co to je legální transformace? Kdy jako neostřihnu ten provaz a něco neudělám, jako se slepím, ale jenom, že budu tahat za nějakou část toho provazu a... No, budu za to nějak tahat. Tak říkají, nemění lokální topologii určeně, že jo, nebo... No, to nestačí. Jo. To asi nestačí. Jo, prostě co to znamená to rozuzlovat? Já si můžu dělat dost jako prosto divný věci. A to ještě jako jednu ruku mám, nemám použitelnou, aby to bylo jako slepený, že? To mám žoukuši, tak to je, že si můžu dělat dost divný věci. Jo, to se bude popisovat matematicky blbě. No a nebo ne, tak co ve skutečnosti dělám? Já ve skutečnosti, když takhle hejbu tím provázkem, něco s ním dělám, třeba takhle s ním zatáčím, tak co já ve skutečnosti dělám? Já kroutím s celým prostorem R3 a tak jak kroutím s tím prostorem R3, tak ten sebou jako nese i ten provázek.
Já tím vzduchem ve skutečnosti nekroutím, a kdyby to bylo v nějakým medu nebo nějaký hodně vlastní kapalině, tak bych vlastně jako kroutil s tím prostorem a ta kapalina, ten med by spolu jako nesl ten provázek. Takže co já ve skutečnosti dělám? Já dělám spojitou transformaci R3, jo, a to jedno vnoření se mě jako posune do nějakého jiného vnoření té kružnice. Když dělám spojitou transformaci R3, tak se mě ten provázek, jak ho nese ten med, že jo, tak se mě neroztrhne, takže prostě zůzlu se stane zase uzel. Jo, ze spojitýho vnoření se stane spojitý vnoření. Akorát je trochu zase potíž s tou lomenou čárou, protože z těch se můžou stát trošku šišatý čáry. Ale tak... jo, ale v zásadě zase, jako já nebudu se snažit být přesnej tady v tom úvodu, protože to bychom se nikam nedostali. Jo, ale v zásadě jde o to, že jako řeknu, že dva uzly jsou ekvivalentní. K1 je ekvivalentní s uzlem K2. Pokud existuje nějaký F z R3 do R3 spojitý, no, takový, že to zobrazení to K1 převede na K2. Tak. Zase to píšu trochu nepřesně, protože jako uzel je ve skutečnosti to vnoření, nejenom ten jako obraz toho vnoření. Jo, trošku to, jo, je to jakoby parametrizace toho uzlu, jakoby, že jo, tady objíždím kružnici s nějakým parametrem T, tak jako to spojitý vnoření jako říká nejenom jako kde leží ten uzel v prostoru, ale navíc ještě jak je oparametrizovaný tou kružnicí. Jo, ale asi jako rozumíme si. Pokud to chcete vědět přesně, jak si otevřete nějakou matematickou knížku, ale jako ta formalizace jako je relativně přímočará, ale poměrně nutná. No a ten fundamentální problém teda je, že jo, tak vstup mám dva uzly, nebo respektive teda typicky ve formě jejich diagramů, a co máte odpovědět je, jestli teda ty dva uzly, jestli ty dva diagramy určují ten samý uzel, jestli ty dva uzly jsou ekvivalentní. Přesně tak. A speciální problém je, problém rozuzlování je, že tady máte jako kružnici vnořenou prostě jako kružnici. No. No a je otázka, jestli teda je ten uzel ekvivalentní kružnici nebo není ekvivalentní kružnici. No, tak to je matematická formalizace a máte z toho prostě normální výpočetní problém. Otázka ano, ne. Rozhodovací problém. No. Tak. A teď ještě jako důležitý je si uvědomit, umíte se představit nějaký spojitý zobrazení prostoru, něco středoškolského, to je takový spojitý zobrazení z R3 do R3. Třeba posunutí. Když vezmu prostor a posunu ho o metr doleva, tak to je spojitý zobrazení, že jo. Nebo jiný, co se diskutuje, je rotace. Vyberte si osu, budeme rotovat třeba podle osy tam určený tím tou kamerou, že? A celý ten prostor takhle otočíte o 66 stupňů. Tak to je taky spojitý zobrazení. Jo, to, že ta osa je nehybná, to ničemu nevadí, že? Ty body okolo se hejbou, ale tak jako ty body, co jsou blíž, se hejbou o málo, ty body, co se hejbou dál, se hejbou o hodně, takže jako to není nějak protiintuitivní, že by to nemělo být spojitý. Jo, pevný bod nevadí. Jo, nebo otočení reflexe, budeme dělat reflexy kolem tamhle té stěny, kolem té stěny, že jo, takže nás to takhle pošle ven a venek pošle dovnitř. To je taky spojitý zobrazení. Tyhle ty spojitý zobrazení mají takovou vlastnost, že tak nějak hejbou s celým prostorem. To není úplně přesně, jak jako vnímáme, když jako dělám nějakou drobnou manipulaci s tím uzlem. To vypadá, že já ho celý nechám bejt, kdyby se mě nekinkoval, tak se tam nic neděje. A jenom tady takhle někde kroutím s tím kusem třeba. Tak je dobrý si uvědomit, že jako spojitý transformace můžou být i lokální, který s většinou prostoru nedělají nic a jenom s kouskem prostoru něco dělají. Tak si třeba představte, že můžete si představit nějaký spojitý zobrazení, který všechno mimo tuto místnost fixuje a s touto místností něco dělá. Jo, třeba všechno se bude propadat tady na Tomáše, na Tomášovu hlavu se bude všechno propadat, aby to bylo spojitý, tak akorát musíte zajistit, aby ty body u stěny se propadaly k němu jako strašně maličko, že jo? Ty, co jsou přímo na hraně, tak jako nějaký nekonečně málo, pak ty, co jsou o trochu dál, tak o trochu nekonečně víc a tak dál. A pak směrem jako k Tomášovi už to může jít poměrně svižně, že jo? Jo, ale u Tomáše to zase musí brzdit, jinak by tam byla nespojitost v té hlavě, že jo? Jo, takže takhle ten bod může, jako všechny ty body takhle budou z těch stěn směřovat Tomášovi pomalu, rychlejc a pak zase pomalu. Tohle je třeba spojitá transformace. Jo, a nebo co se typicky děje,
že jo, tak já si jim typicky kroutím. Tak co to dělá? To znamená, že jako tady je jenom nějaký takový malý místo, s kterým takhle jako kroutím, otáčím. Kdybych to kresl 2D, jo, kdyby to bylo jenom z R2 do R2, tak by to bylo tak, že já si teda vezmu takhle nějakou malou oblast, mimo tu oblast to nedělá nic, a v té oblasti já s tím takhle jako kroutím. Jo. Zase ty body, co jsou na kraji, ty kroutím málo, a ty, které jsou takhle, tak můžu kroutit klidně víc. Jo, tak tohle jsou všechno možné typy transformací. Proč to říkám je, že chci, abyste si uvědomili, jako, že ty spojité transformace můžou být jenom lokální, že s většinou prostoru, s většinou obrázku nedělají nic a jenom s malou částí obrázku něco dělají. A tohle je jako klíčový k tomu, aby se z toho složitýho problému stal jako nějak algoritmicky uchopitelný problém. Jo, protože ještě jednou, co se po nás chce, co je odpovědí? Odpovědí buď to je teda nějaká spojitá transformace prostoru, která tady z této čmárnice udělá čistou kružnici, ale jak takový je popíšete. No. A nebo se po vás chce ještě hůř, se po vás chce důkaz, že žádný takový F neexistuje. No, tak to je už tuplem jako nemožný, že jo. No. Tak. Jo, tak tohle je problém. Jako vypadá to takhle na úvod dost beznadějně, že jo. Jo, takže například, i když se vrátíte zpátky k intuitivnímu pojetí uzlování, tak jako je hrubě nejasný, jestli tohle to rozuzlovat jde nebo nejde. Tak kdo si myslí, že to rozuzlovat jde? A kdo si myslí, že to rozuzlovat nejde? Myslím, že to skončilo 4-4, tak, takže nevím. Jo. Myslím, že to rozuzlovat jde, ale... No. Mně lidi mají většinou pravdu, vy neznáte milionáře? Většinou přítel na telefonu to ví, jako jakkoliv lidi nejsou moc chytrý obecně, tak jako ty přátelé na telefonu to většinou vědí. Já už jsem zapomněl odpověď, protože ty slidy už mám připravený dlouho, ale tam to není podstatný. Jako důležitý je, že to je jako hrubě nejasný a přitom jde jako o 50 křížení. Myslím 51 nebo nějaký takový číslo. Jo, takže zjevně ten problém už pro malý čísla bude dost obtížnej. To pro malý rozměry vstupních dat. Tak. Druhý slide. Čtyři různý obrázky, stejný úzel. Jo, totálně neintuitivní. Myslím, že ani počty křížení nesedí. Některý jsou víc vidět, některý jsou méně vidět. Jo. Nemá cenu nad tím nějak dlouho bádat, jenom jako chci říct, že to je jako hrubě neintuitivní. Jo, a to jsme porád na nějakých prostě sedmi kříženích, nebo kolik máte nejmenší, jo. Co tohle různý úzly? Nebo stejný? Tyhle jsou stejný, proč? Tak jak vypadají? Podle mě docela nevypadají teda. No, že ty smyčky vypadá, že to bude procházet podobně stejně, že... No. Když jsem se na to koukala, tak jsem si tam našla nějaký klíčový body v tom, který jako taky nějak odpovídají. Tak třeba, tady mám sekvence 2 pod 12, 2 pod 12, tady žádnou takovou sekvenci nenajdete. No, to nevadí, ale jako přijde mně, že to jako přidává na té intuici, proč by teda měly být různý, nebo ne? No, tak každopádně story za tímhle tím obrázkem je, že jako problémem, jak udělat všechny, že jo, cílem je jako ve výsledku nějaká tabulka všech úzlů, že jo, až na ekvivalenci. Jo, takže se budu bavit, kolik je uzlů netriviálních s jedním křížením. No žádný, protože když mám jedno křížení, tak je to jenom jako takhle překroucený provázek, že jo. Kolik je se dvěma křížením, tak to není těžký si rozmyslet, že taky žádný, protože to jsou jenom dvě křížení. Kolik se třema, tak dáme ještě tenhle a pak ještě jeho zrcadlový obraz. Kolik jich je se čtyřma, kolik jich je s pěti a tak dál. Jo, takže takhle se jako dělali tabulky, tím se bavili lidi už od konce 19. století. A no. Když jsi říkal zrcadlový obraz, tak když jsme jako předtím povolovali tu transformaci, jakože prohodíme nás ven a venek do této místnosti. Jo. Jasně. Tam trochu záleží, jasně, záleží, jestli ty uzly berou orientovaný nebo ne. Tohle prohazuje orientaci, by to nefungovalo. Jo, to je dobrý point. K tomu se ještě orientaci se dostanu někdy ke konci.
Jo. No, takže byly nějaký jako pokusy, jak dělat tyhle ty tabulky a pochopitelně bez, jako těch uzlů není nějak extra hodně a taky jich není úplně málo na to, aby se to dalo dělat nějak, aby to byla velká zábava dělat ručně, takže třeba uzlů s 8 kříženíma jsou nějaký desítky, jako dost na to, aby se v tom nasekaly chyby. Jo, takže nějaký lidi už jako koncem 19. století měli tabulku uzlů s, já nevím, kolik to tady má křížení, že jo, 2, 4, 6, 8, 10 asi. A tyhle ty uzly tam měly uvedený jako rozdílný a pochopitelně jako metody, jak dokázat, že ty uzly jako nejsou stejný, jako moc nebyly. To je až otázka posledních, já nevím, 50 let. No. Existuje nějaký jako lepší zobrazení těch uzlů, nebo se to prostě vodivě zobrazuje takhle? To nevím, já jsem to takhle našel někde v těch historických materiálech, že tohle jako ty dva uzly, já nevím, kde to ten, jak to ten člověk ukreslil, ale někde v nějaký novější knížce je napsaný, že tyhle ty dva tam prostě byly uvedený jako rozdílný. Jo, a pak přišel nějaký, myslím, že to byl nějaký takový jako problém do takových těch různých zábavných magazínů, jakože ukažte, že tyhle dva uzly jsou různý nebo stejný. A někdy v 70. letech na to pak nějaký jako matematika mater přišel, že jsou teda stejný. Jo, takže to je něco, co jako rozhodně uniklo už nějakým jako těm osům zakladatelům teorie uzlů. Jo, a vidět to asi teda zřejmě není. Jestli to vidíte, tak je, si skoro myslím, že bude dělat i. Jo, takže jako ten problém je dost nejasný. Nějak se pak jako dělala ta teorie invariantů, tak už asi začalo být nějaký okamžik jasný, že budou asi jako stejný, protože všechny invarianty vycházely stejně, ale stejně jako najít jako ten způsob, jak jeden přimotat na druhé, není nějak očividný. Jo, a teďka jako nejjednodušší možná úloha, která podle mě vůbec není jasný, jak ji dělat, tak tenhle ten vzal, že to každý ví, že rozuzlovat nejde. No jo, ale jako dokažte to, normálně matematicky, že jo. Jo, nebo navrhněte vůbec jakýkoliv algoritmický postup, který by jako něco takového mohl prokazovat, jo. Jo, jako jak to chcete prokázat? Čistě z definice těžko. Jo, jak dokážete, že neexistuje žádná spojitá transformace R3 do R3, která by tohle převedla na čistou kružnici, to jako z definice těžko, jo. Jo, takže problém je nejasný. Kdyby vás zajímalo, k čemu je to dobrý, tak údajně uzly jsou jako v chemii docela jako důležitý, že nějak podle toho, jak jsou nějaký takový ty dlouhé molekuly zauzlovaný, tak podle toho mají různý chemické vlastnosti, někde tvrději a i se do toho vkládá spoustu úsilí do výzkumu, takže to zřejmě bude pravda. Pod elektronovým mikroskopem to vypadá asi takhle. Problém je, že v té chemii to většinou ty uzly mají opravdu konce, tady to teda vypadá, že ne, a to je takhle dá spíš podezřelý, protože ty konce jsou podle mě tady. Jo, ani není jako úplně vždycky stokro jasný, kraj je pod a kraj je nad. Nicméně se tímhle zkdo zabývá, jsou takové jako varianty právě, co to znamená, když máte uzel s volnýma koncema, tak to znamená, že je zauzlovaný, že jo? To znamená, že nějaký konce musí být dostatečně dlouhý a jen nějaká jako teorie, která to agresuje. Ale to už je takový jako aplikačně upracovaný, to mě nebaví, mě jako baví ten základní problém s těma se slotenýma koncema. Uzly jsou tady od jak živá, že jo? Nejrůznější předměty ve tvaru uzlů jako už z pradávných dob, takže zjevně jako teorie uzlů letěla už v době bronzový. A já vás teda naučím nějaký jako metody zhruba, jak by se dalo dělat, jak to prokazování zauzlovanosti, tak to prokazování rozuzlovatelnosti. Jo, to je cíl přednášky. Tak. Já tam nechám ten složitý úzel, aby bylo vidět, že je to strašně složitý, co říkám. Tak. Tak je dokázat, že se dá jeden uzel přeuzlovat na druhý, tak ta myšlenka právě je, že když si s tím provázkem hraju v ruce, tak dělám jenom lokální pohyby. Jo, a
Teď si pojďme rozmyslet, jaký lokální pohyby tak asi člověk dělá. Jo, to, co budu psát, jsou takzvaný Rajdemeisterovy pohyby. Rajdemeister ten byl ten člověk, který s touhletou větou přišel. Jo, tak já mám někde nějaký jako složitý obrázek uzlu, jestli jako tamhle, a teďka já z toho uzlu vyseknu jenom jako malý místo, v kterým s tím uzlem budu manipulovat. Jo? Tak takhle bude jenom jako nějaký okolíčko a co já můžu dělat. Jo? Tak jedna taková typická situace je, že tím okolíčkem prochází kus toho provázku a vy s tím zakroutíte. Co vznikne? Vznikne takováhle smyčka. Jo. Nebo jiná typická situace, procházejí tím dva provázky a vy je překrajete přes sebe. Jo. Tenhle ten protáhnete pod nebo nad tím druhým. Jo. Druhá taková typická situace. Třetí taková typická situace, že tam procházejí tři provázky, jeden je horní, druhý je prostřední a třetí je spodní. A co vy můžete dělat? A vy s tím spodním můžete libovolně manipulovat přes to křížení. No, to je taky spojitý pohyb. No, tak tohle jsou zjevně všechno spojitý transformace R3, který jako nepřetrhnou ten vzal. Že? No, čili já to tady napíšu. Tak první RM jako Rajdemeister Move 1 je, že tady v tom okolíčku teda máte jeden šlahoun a teďka místo něj tam budete mít takovouhle smyčku anebo tu duální smyčku. Jo, čili buď to takováhle záměna, nebo takováhle záměna. A vy ten pohyb můžete dělat ve obou směrech, máte zesložitující pohyb, kdy tu smyčku vytvoříte z ničeho, anebo naopak máte zjednodušující pohyb, kdy tu smyčku jako roztočíte. Jo, oba pohyby jsou povolený, i ten zjednodušující, i ten zesložitující. Jo, druhý Rajdemeister v pohyb. Mám takhle dva provázky vedle sebe a vy je překrajete přes sebe. Jo, a zase to jde udělat dvěma způsobama, buď to ten pravej dám pod ten levej, anebo ten pravej dám nad ten levej. Jo, a zase můžete mít ten pohyb oběma směrama, jako tím zjednodušujícím i tím zesložitujícím. A třetí Rajdemeisterův pohyb, jo, jak jsem ukazoval tady, mám tu situaci, kdy mám jeden provázek nahoře, druhý uprostřed a třetí dole. Jo, a co vy můžete udělat je, že budete hýbat třeba s tím dole a udělám z toho situaci, čili na tyhle ty dva šahat nebudu a ten, co je dole, tak ten teďka pojede oklikou, vezme prostě ten křížící bod z druhé strany. No a tohle všechno jsou určitě povolené pohyby a co říká Rajdemeisterova věta, je poněkud netriviální fakt, že pokud jsou dva uzly ekvivalentní, tak existuje sekvence tady těch Rajdemeisterových pohybů, takže jeden obrázek předěláte na ten druhý. Jo, čili Rajdemeisterova věta. Dva uzly jsou ekvivalentní právě tehdy, když existuje konečná posloupnost Rajdemeisterových pohybů, jo, taková, že prostě vezmete ten první úzel, použijete jeden pohyb, druhý, třetí a tak dál, až dostanete ten druhý úzel. Jo, a jedním směrem je ta jedna implikace je jako jasná, že jo, když tu sekvenci máte, tak samozřejmě, když máte spoustu spojitých transformací, tak je složíte, dostanete spojitou transformaci celého prostoru, která převádí jeden úzel na druhý. Ta netriviální část je samozřejmě to druhý, že když máte jeden spojitý pohyb, takže ho můžete rozložit tady do té sekvence těch Rajdemeisterových, to je jako hrubě nejasný. Jo, není to ku podivu tak těžký dokázat, ale tak třeba hodinu bych to dokazoval minimálně. Takže. Je to jednodušší, než by člověk řekl, ale furt to jako není úplně jednodušší. Tak, jo, tuhletu větu budeme používat. Teďka, co je na tom skvělý, tak tohle je najednou jako kombinatorický koncept, jo. Jo, mám konečnou sekvenci nějakých věcí, který jdou aplikovat jenom konečně mnoha způsoby, ne? Když máte teďka jako diagram, kde máte 37 křížení, jo, tak je jenom konečné množství okolíček, který můžete zvolit, tak aby se dal aplikovat jeden z těch tří, nebo respektive teda ono jich je spíš 5 než 3 Rajdemeisterových pohybů. Spíš 10, protože jsou že, zleva doprava nebo zprava doleva. Jo, ale každopádně jako je jenom konečné množství situací, na které se to dá aplikovat.
Jo, takže to, tam je nějaký potenciál pro algoritmičnost tady té celé věci. Jo, takže už najednou mám jako konečný data, mám nějaký konečný manipulátor, ten úzel prostě je popsaný pomocí konečně mnoha tížení, nějakých konečně mnoha šlahounů a konečně mnoho povolených věcí, co s těma datama můžu dělat. Tak. Já vám ukážu, jak se pomocí Rademeisterových pohybů rozuzuje následující úzel. Jo? Čili v čem je problém? Proč tohleto není vlastně úplně jako řešení celého problému? Tak byste prostě, vezmeme si tenhle ten... tam už je i pointa, ale to nevadí. Jo? Uvažujte tenhle ten úzel, nejdřív já ho promítnu a... co by byl jako naivní přístup, tak si řeknete, no tak já budu ten, prostě dostanu složitý obrázek, jo, tak mám rozhodnout třeba, jestli jde úzel rozuzlovat, ne, tak naivní přístup, no tak já ho budu zjednodušovat, až něj bude kružnice. Jo. Tak, a když to nepůjde, tak to nejde rozuzlovat, a když to půjde, tak jsem to rozuzloval i hle algoritmus, jo. Tak v čem je problém? Tohle to jde rozuzlovat, tak a tohle to chci, abyste viděli, že jde rozuzlovat. Do tohohle toho chvíli koukejte. Jo, co vezmu? Vezmu tady ten most a ten přetáhnu takhle doprava. Jo, zatím kašlete na Rademeisterovy pohyby, jenom koukejte, jak byste to rozuzlovávali, kdybych to tady uzloval na provázku. Jo, čili tenhle ten šlahoun já hodím doprava. Ve chvíli, kdy ho hodím doprava, tak se mě to najednou celý rozpadne, že jo. Tady... Když tohle to bude takhle vpravo, tak tady je to jenom překroucený. Překroutím to zpátky a najednou mám volný konec. Jo, a teďka ten volný konec protáhnu pod touhletou, protáhnu ho nad touhletou, ten volný konec a už vám zbyde jenom jedno křížení a vyhráli jsme. Jo. A teďka, jak se to rozepíše do těch Rademeisterových pohybů? A nebo nejdřív možná... Co je na tom špatně? Co je na tomhle tom postupu jako nepříjemný? Prostě počet křížení. Toho dotázka? Myslel jsem, že to otázka doplná. Že je špatně to, že jako se můžeme dostat, že k tomu, abychom rozuzlovali, můžeme potřebovat dostat do nějakého složitějšího za úzel. Přesně tak, jo. Já ten úzel vůbec nezjednodušuju. Ve chvíli, kdy tenhle most prochází tudy, původně jsem měl dvě křížení a ve chvíli, kdy prochází tudy, tak prochází přes tři křížení. Jo, takže mě po cestě stoupl počet křížení. Jo, a to je nepříjemný, protože tak to teda neznamená, že budu zjednodušovat a když to půjde, tak jsem vyhrál, a když to nepůjde, tak je jasný, že to nejde. Jo, protože to taky může jít tak, že nejdřív ten úzel byl hodně ze složitím a pak ho teprve zjednoduším. No, a to rázem okamžitě znamená, že takovýhle posloupností, jako je nekonečně mnoho, protože nemám žádný horní odhad na její dílku, nemám ani horní odhad na dílku, a priori nemám ani horní odhad na počet křížení, jo, takže jako pokud to nějakým zázrakem najdu, tak jako jsem teda našel důkaz, že to jde rozuzlovat, ale nikdy nemůžu jako bez nějaký další teorie říct, že ten úzel rozuzlovat nejde. Že možná, že kdybych ho ještě trošku zesložitil, tak už by to šlo. Jo, tak tohle je jako dost nepříjemný. Tak, teďka ještě to dole, to dokumentuju za chvíli. Možná jako poučný, jak se to přepíše do těch Rademeisterových pohybů, ne? Já budu kreslit jenom tu pravou stranu. Ne, úplně. Tak velká výhoda fix je, že se dá snadno vytvořit most. Tak. Cílem je z toho vytvořit takhle ten volný šlahoun, který potom budu protahovat tou levou částí. Ten zbytek už se asi domyslíte, že jo? Jo, takže v této fázi já potřebuju mít, prostě nevyhnutelně tady bude o jedno křížení víc. Tak já to křížení musím někde vytvořit, že jo? Se samotným třetím pohybem si nevystačím, protože ten nemění počet křížení v tom uzlu a ten druhý pohyb toho mění o dva,
Takže zjevně budu muset použít ten první redemaster pohyb někde, abych mohl začít. Jo, tak to správné řešení, musel, není to jako úplně vidět, že musel jsem si to chvíli rozmýšlet, to správné řešení je, že si tady vezmete, uděláte pro ten první Raidemeisterův pohyb a tady vezmete smyčku, jo, ale asi tím druhým způsobem. Já si radši vezmu papír, abych to zbytečně nekreslil, když už jsem si to jednou rozmyslel. Tady uděláme smyčku, no, tím druhým způsobem, jo. Jo, čili teď jsem použil první Raidemeisterův pohyb. Tak, co teď? Teď potřebuji nějaký okolíčko. Jo, teďka to budu nějak posouvat, jo, takže to budu posouvat těma trojkama, tak to dobrý okolíčko je tohle. Teď tady mám horní šlahoun, dolní šlahoun, střední šlahoun. Tak já budu posouvat třeba ten horní, jako jestli posouvám ten horní nebo ten spodní, to je jedno, že jo, to je to samý, jenom ten obrázek je trošku jinakší šaty. Jo, takže já přesunu tenhle ten horní šlahoun teďka kolem tohohle toho křížení, takže on nepůjde tady spodem, ale půjde tady vrchem. Jo, a teď on byl horní, takže tady budou opravdu mosty. Tak. Jo, čili takhle to bude vypadat po prvním Raidemeisterově pohybu. Teda, teď jsem použil jako Raidemeister 3, jo. Jo, teď další okolí, který si zvolím, je třeba tato trojice křížení, ne? Teďka zpracuju tuhle trojici křížení. Co se děje? Děje se přesně to samý. Tady mám most, který šel nejdřív doleva, pak nahoru, tak já s ním půjdu nejdřív nahoru, pak doleva. Jo, takže místo toho, abych šel tudy, tak teďka půjdu tudy. Jo, zase je to horní, takže já tady kreslím mosty. Tady už žádná díra najednou nebude. Jo, a jo, teď vidíte, že jsem v té situaci, kde jako mám těch, kde mám těch křížení prostě právě jedno víc. Co udělám? Ještě by jsem možná mohl použít. Co musím udělat teďka? Ještě bych to měl nějak přetáhnout. No, kolem tohohle toho, že jo. Znova trojku a teď to políčte o to okolí budou tyhle ty tři, že jo. Jo, tyhle ty tři, tak, takhle, s tím celým šlahunem. Jo, takže ten... tyhle ten jde nahoře, takže já ho můžu protáhnout tak, aby ve skutečnosti ušel tudy, že jo, přímo. Tak. Ne, teď jsem to udělal blbě. Já si předně si zmenším tohle, aby mě to nemátlo. Tak. Jo, tenhle ten by, když ho přetáhnu, tenhle horní, já musím přetáhnout přes tohle křížení, takže on půjde odsaď sem, že jo, takže on půjde, nově půjde tudy, tohle to umažu, a byl horní, takže to bude vypadat tímhletím způsobem. No, asi si rozumíme, prostě ten stav, který by to mělo být, kdybych uměl kreslit, tak by to vypadalo takhle. Takhle by to vypadalo, jo. Ten stav, do kterého jsem se měl dostat, je tenhle. Tady v tom posledním tom jsem zjevně namaloval něco blbě a už se mi to nechce opravovat. Jo, ale rozumíme si, jsem to přetáhl doprava. No a teďka co s tímhle? Jo, tady můžu použít Raidemeistera 2, na kterou situaci? Na situaci, kdy tady zalejzám pod a tady zase pod tím šlahonem vylejzám. Tohle to já můžu celý umazat, to zelený, a zjevně bude stačit tohle. Jo, takovouhle zkratku můžu udělat. Tak, tohle to všechno můžu odmazat.
A teď udělám nakonec Rajdemeisterův pohyb 1, překroutím tuhle tu smyčku a mám z toho ten volný konec. No. Tak. Jo, takže vidíte, jakože to, co bylo jako v uvozovkách jasný, jo, vezmi tenhle ten most, takhle to přetáhni doprava, zakruť s tím a máš volný konec, tak to vlastně, když se rozepisuje do těch Rajdemeisterových pohybů, jako není úplně jasný. Tak a na tom chci ilustrovat, že když to budete učit počítač, tak to vlastně jako vůbec není jasný, že jo. To, i to, co vy vidíte, tak ten počítač jako nevidí. Jo, a ten ani neví, kam směřuje, že jo, těch možností, jak to aplikovat, je hodně. A i kdyby náhodou viděl, jak to udělat, tak vidíte, že mám problém s tím to jako nakreslit. Jo, takže to rozhodně není jako očividný, jak to dělat. Tak. Nějaký... jo, čili čemu je to určitě dobrý? Jak jsem na začátku říkal, že není jasný, jak dát předpis, jak nějak daný úzel rozuzlovat. Že, jak budete říkat, vemte tam ten 37. šlahoun zprava, posuňte ho o 3 cm. Takhle to popisovat nemusíte. Jo, ten certifikát, že něco rozuzlovat jde, skutečně můžete uvíct ve formě Rajdemeisterových pohybů a to můžete udělat snadno tak, že si očíslujete ty křížení a teďka řeknete, uvažujte okolí, kde se vyskytuje křížení 7, 13, 24, aplikujte Rajdemeisterův pohyb 3, jo, a popíšete, jak si to znova očíslujete. Jo, rozhodně to je nějaká jako smysluplná datová reprezentace, tak aby tomu opravdu bylo jednoznačný, každý to mohl uvěřit, že nelžete. Tomu to dobrý je. K tomu, jak to najít, to je jako nejasný a ani není jasný, jak dlouhou sekvenci teda budete potřebovat. Jo, tak vidíte, počet křížení může růst a byl obrovský výsledek relativně nedávno. Mark Lackenby pár let nazpátek dokázal, že to nemůže růst moc. Že to růst nejvíc kvadraticky. Když začnete na začátku sem kříženíma, tak po cestě jich nebude nikdy víc než 49 ten na druhou. Jo, a to je hrozně těžká věta. Dokonce ještě asi o 3 roky později Mark Lackenby dokázal jako jinou dobrou větu, že i ta dílka je omezená. A to dokonce polynomiálně. Už předtím letím se vědět takhle. Tohle mimo jiné znamená teda, že i dílka té posloupnosti je omezená. Ne? Když máte nějaký maximální počet křížení, tak taky ty posloupnosti nemůžou být jako libovolně dlouhý. Protože jako těch možností, jak aplikovat Rajdemeisterovy pohyby, je spousta, ale pro těch je jenom jako konečné množství. No a když máte nějakou horní mez na počet křížení, který se může vyskytnout, tak i dohromady bude jako jenom bude nějaká horní mez na počet těch posloupností. To je vří, jo, ale aspoň víte, že existuje. Tak už někdy kolem roku 2010 nějaký lidi dokázali, že nějakou horní mez na dílku těch posloupností, pokud jde uzel rozuzlovat, tak ta posloupnost má nejvíc 2 na 2 na nějaký hrozný číslo, krát počet křížení. A jako obrovský průlom byl, když asi o 2 nebo 3 roky později Mark Lackenby dokázal, že pokud jde uzel rozuzlovat, tak ta posloupnost bude mít vždycky polynomiální dílku vzhledem k počtu křížení toho uzlu. Jo, to sice ten odhad je nějaký n na nějaký nesmyslný exponent, ale rozhodně polynomiální. Jo, takže komu něco říká, že o teorie složitosti, tak to znamená, že ten problém je v třídě NP, protože máte polynomiální certifikát, který jste schopni efektivně uvěřit. Jo, polynomiálně velký certifikát. Jo, ta posloupnost těch Rajdemeisterových pohybů je certifikát, že jde něco rozuzlovat, ale problém je v tom, že když nevíte, že bude ten certifikát, kdyby ten certifikát byl exponenciálně dlouhý, že jo, tak je to certifikát na nic, protože když vám ho někdo dá, tak si ho v polynomiálním čase ani nepřečtete. Natož, abyste uvěřili, že to opravdu funguje ten recept. Jo, takže ten Lackenbyho výsledek jako implikuje, že lze certifikovat efektivně rozuzlovatelnost. Tím nejpřirozenějším možným způsobem, že prostě jednoduše dáte recept, jak to rozuzlovat. Jo, tak třeba k tomuhle tomu jsou dobrý ty Rajdemeisterovy pohyby, aspoň jako v teorii. Tak. Nicméně, jak je hledat, je jako hrubě nejasný. Jo, jestli tenhle tu polynomiálně dlouhou posloupnost jste schopný najít v polynomiálním čase, to nikdo neví. Jakože to vypadá, že spíš ne. Tak. Jo, takže tolik
těm rajdemajstrovým pohybům. Jo, tak je ta duální úloha, takže tady ten hrozný úzel, ten teda, jestli si dobře pamatuju, rozuzlovat jde, takže skutečně existuje jako nějaká posloupnost polynomiálně dlouhá. Ale nebo ten úzel nemá cenu jako mluvit o závislosti, ale prostě bude existovat nějaká posloupnost, ne úplně příšerná, která to rozuzluje. Tak teďka ten druhý problém, tak jak dokázat, že tohle to rozuzlovat nejde. Jo. Určitě nechcete zkoušet všechny možné rademajstrovy posloupnosti rademajstrových pohybů, který by použili uzly s nejvýš 49x3 na druhou třížení máš. Tudy cesta nepovede. Tak. Tak kudy by cesta víc mohla? Tak obecná idea. Já mám danou nějakou ekvivalenci. Jo, tady konkrétně dva uzly jsou ekvivalentní právě tehdy, když něco. A chci dokázat, že dvě věci nejsou ekvivalentní. Tak já bych mohl, že obecný trik matematický, já bych, když nerozumím té ekvivalenci, tak bych možná mohl rozumět nějakým takzvaným invariantům. To jsou, že každému uzlu přiřadím nějaký objekt, třeba číslo, a má to tu hezkou vlastnost, že když jsou dva objekty ekvivalentní, tak sdílej tady to číslo, to mají stejný. A když nejsou ekvivalentní, tak nevím. Jo? Čili tohle je obecný koncept invariantů. Jo? Invariant. Invariant je jakákoliv vlastnost, vlastnost V. Jo? Může to být číslo, může to být i cokoliv složitějšího. Jo? Taková, že jo, je vlastnost V, taková, že kdykoliv jsou dva uzly ekvivalentní, tak tady tu vlastnost mají ty dva uzly stejnou. Já to napíšu třeba takhle. No to je typicky nějaký číslo, takže se na to dává smysl koukat jako na funkci. Jo, každému uzlu přiřadím nějaký objekt, a když jsou ekvivalentní, tak to musí mít stejný. Takže jak to můžu aplikovat? Předpokládáme, že takovouhle vlastnost známe. Mám daný tenhle ten úzel a mám danou pružnici. Pokud zjistím, že vyjdou různý hodnoty toho invariantu, tak oni nemůžou být ekvivalentní. Jo? Musím najít nějaký invariant, kde kružnice a tady ten trojlístek mají prostě jinou hodnotu. Když zjistím, že mají stejnou hodnotu, tak nevím nic. To ještě neznamená, že jsou ekvivalentní, tady je jenom jedna implikace. Jo? Kdybych měl i tu druhou, tak se tomu říká úplný invariant, ale to znamená, že přesně rozumím, jak funguje ta ekvivalence. Jo? Jo? Když nevím, jak funguje, tak bych mohl mít aspoň jednu stranou. Jo, takže když zjistím, že jsou hodnoty invariantu stejný, tak nevím nic, ale když zjistím, že jsou různý, tak vím, že ty uzly ekvivalentní nejsou. A to je v této úloze ta ještě bych řekl těžší část. No. Já si myslím, že tomu rozumím. Takže prostě ten invariant je prostě nějaká černá kabička, za který stačíme uzel, ona vyplní číslo. Jo. A zatím to používáme jako jenom, abychom definovali, co to znamená. Že... No. Jo, čili cílem je nějak jako hledat ty černé krabičky, které to splňují. A ono není jako vůbec jasný, kde takovou krabičku vzít. Jo? Ano, černá krabička neboli funkce. Že? Jo, funkce, která každému uzlu přiřadí nějaký objekt z nějaký množiny, třeba jo, může to být jako funkce z uzlů do přirozených čísel a jo, má to tuhle vlastnost. Když zjistím, že mají různý čísla, tak jsou různý, když zjistím, že mají stejný čísla, tak nevím nic. Jo, takže to se nedá použít na rozuzlovatelnost, ale dá se to použít na zauzlovatelnost. Jako dělá se to tak, že se ten invariant najde jako jeden, nebo se jich najde víc a pak jako... No, typicky se jich právě najde hodně, tím, že to nejsou úplný invarianty, tak je dobrý mít jako celou hromadu invariantů, protože když mě náhodou jeden vyjde stejně, tak mám ještě k dispozici další a ty budu doufat, že mě vyjdou různě. Jo, tak nejdřív uvedu nějaký pitomý příklad. Tak třeba takový invariant, který je teoreticky krásný, ale prakticky na nic, je třeba VK nechtě minimální počet křížení, kde to minimum beru přes všechny možné diagramy. Jo, přes všechny možné diagramy toho úzlu. Jo, takže vemte si ten trojlístek, uvažte ten obyčejný úzel, vypojďte ho ze všech možných stran a dostanete hromadu diagramů mezi všema těma diagramama a vezměte ten s nejméně kříženíma. Tohle je zjevně invariant. Jo.
Že když mám dva uzly ekvivalentní, tak to jenom znamená, že je můžu tak jako nějak přeuzlovat a když je přeuzluju a vyfotím z té správné strany, tak budou mít ten samej diagram. Jo? No? Čili to je takový jako stupidní invariant, sice to jako funguje, ale blbě se to počítá. Jo? Jo, tak tím chci ilustrovat, jako že jako najít nějaký invariant není problém. Problém je najít invariant, který se dá spočítat. Já ani nevidím to, protože když jsou ekvivalentní, tak ale můžou být nějak náhodně zkroucený. Jo. Když je ve 3D jakoby fotím, tak budu vidět ten něco jiného. Protože tady jako zjednodušuju, že jo, co to znamená diagram, že nějakým způsobem ten uzel transformuju, poskládám do roviny. Jo, takže tam se rozumí jako už ta manipulace a pak se to jako promítne do roviny. No. Je potřeba pak ty invarianty nějak dokazovat, nebo to je v té definice, že je to invariant? Většinou tenhle ten zrovna jako tak nějak plyne z definice, ale ty sofistikovaný je typicky potřeba dokazovat. Ukážu. Takže naším úkolem bude teda hledat nějaký invariant, pro který nebude platit ta implikace? Ne, invariant, pro který platí, naopak, ta implikace musí platit, jo? No, tak dokazovat, že to nejde, tak mám hledat nějaký, pro který to nefunguje. Ne, to jde, takový invarianty existují, já vám nějaký ukážu. Jo? Ale není vůbec jasný, jak by se to mělo dělat. Jo? Je celkem jednoduchý, tímhle chci říct, že je jednoduchý najít invariant, který se nedá počítat. Jo, ale je docela složitý najít nějaký invariant, který se dá počítat. Tohle jako docela trvalo. Tak já vám teď to jeden ukážu. Tak. Nebo jsem chtěl říct ještě něco jiného předtím. Ani ne. Jo. Tak. Budeme ty uzly barvit. Tohle invariant ne, ten je špatnej. Budeme ty uzly barvit. Budu mít tři barvy. A budu barvit takzvaný oblouky, to znamená oblouky je vždycky v tom diagramu jeden ten souvislý úsek. Jo, čili když to jde po mostě, tak je to právě ještě jeden oblouk, jakmile to zaleze pod most, tak už je to jiný oblouk. Jo, čili barvíme takzvaný oblouky. Barvíme oblouky. A co je ta podmínka? Souvislý oblasti v tom diagramu, ty čáry v tom diagramu. No. To ten úzel jakoby souvislý je, ten diagram souvislý není. Jo? Čili jsou to souvislý části toho diagramu. Tak, tři barvy barvím oblouky. A co je ta podmínka? Pro každý křížení, jo, čili tak, aby. Pro každý křížení tam byly buď to tři stejné barvy, anebo tři různé barvy. V každém křížení mám tři oblouky, ne? Jeden je most a dva pod ten most zalejzají. Jo, takže když mám tři barvy, tak já můžu přikázat, aby byly buď monochromatický, anebo tam byly tři různé barvy. Tak se, aby byly dva stejný a třetí jiný. Jo, čili pro každý křížení bylo buď to třikrát stejná barva, a nebo tři různé barvy. Tak. Chcete nejdřív vidět, jak se obarví trojlístek, nebo chcete nejdřív dokázat, že to je invariant? Najednou. No, ne, invariant znamená, že když mám dva ekvivalentní uzly, tak jo, jasně, a co je to B? Sorry, já jsem neřekl, co je B. Ne, je jednoduše, jestli to jde nebo nejde obarvit jinak než monochromaticky. Jo, tak mám nějaký triviální barvení. Když obarvím všechno červeně, tak je tahle podmínka splněná, protože jsou všechny křížení monochromatický. Jo, takže invariant je true, false. Jde to obarvit jinak než monochromaticky. Jo. Čili VK, konkrétně od nějakého živého diagramu, jo, tady by byl spíš jako diagram. Diagram je teda, lze to obarvit, jo, tohle je tedy logický statement, lze to obarvit netriviálně. Jo, a triviálním zobrazením myslím to, já možná nejdřív asi radši obarvím ten úzel, aby bylo vidět, jak to vyjde.
No, tak já si ho tady přikreslím. Tak. Tak začnu obarovat třeba tenhle oblouk, tak ten obarvím oranžově. Tak. Co dál? Tak co kdybych obaroval, který budem obarovat dál? Tak třeba ten pravej. Tak když už držím oranžovou, tak zkusím ho obarvit taky oranžově. Když ho obarvím taky oranžově, tak tady to nutně mě vynutí, že musí být monochromatický křížení, že jo? Už tam mám dvě oranžový, takže musím pokračovat v oranžově i tady je to celý oranžový, tak to jsem udělal špatně, když se to nevede. Tak musím vzít jinou fixku a tenhle ten oblouk obarvím třeba červeně. Tak, až pocát. Jo, a teďka, co mě to vynutí, to znamená, že ten zbylý oblouk musí být obarvený zeleně, že oranžovou ani červenou už použít nesmím a ihle mám správný obarvení. Jo, takže tenhle úzel obarvit jde. No, můžete nějakým způsobem obarvit kružnici? No, jenom jednou barvou, protože tam je jenom jeden oblouk, že jo? Takže jako z triviálních důvodů můžu obarvit jenom jednou barvou tu kružnici. Jo, čili pro kružnici ten invariant má hodnotu 0, nebo jako false. A pro trojlístek to má hodnotu true, takže pokud je to teda náhodou invariant, tak tyhle ty dva uzly nemůžou jít přeuzlovat jeden na druhý. No, proč se nejdřív ten uzel napravo, proč se nejdřív barvil celý oranžový, to je jenom jako zmatení nepřítele, jakože tak to nemá být. No, protože jak to dělám, že jo, backtrack, jo, jako prvoplánově tam není vidět žádný lepší algoritmus než backtrack, jo, prostě vyberu hranu, nějaký obarvím, zvolím zase jinou hranu, tu nějak obarvím, když to celý selhalo rekurzivně, tak ji obarvím jinak a pokračuju tím backtrackem. No. To byla ilustrace. Je to jako i méně složitý než náhodnost, protože to trvalo, jo. Když to tam bude. No, hlavně když to budu volit náhodně ty barvy, tak těch možností je víc, no. Jo, jako prostě stupidní algoritmus je jako backtracking, prostě zkouším všechny možnosti a on to je takový jako backtracking s radama, že jo, protože některé ty křížení mám vynutě i prostě pokračování. Kdo jste byl u mě ráno na SATu, tak to je přesně to tež, co se děje v SATu a taky, že v praxi se to řeší v SATu Red. Jo, sám jsem si to programoval a funguje to skvěle. Jo. Když budu mít kružnice a takhle dvakrát zatočím. Výborně, tak by to mělo mít také jenom jedno barvení nebo je něco špatně, že jo. Jo, tak to je dobrý příklad, abyste uvěřili, že to je fakt invariant, tak by... Přesně se to přesto, že se dokáže, že ty rovno 1 až 3 zachovávají. Přesně tak se to dokazuje, ale já vás ještě přesvědčím, že když vezmu... to bylo netriviální, jo, tak takhle jsem vzal třeba dvakrát zatočenou kružnici, tohle je taky triviální úzel, tak ho pojďme zkusit obarvit, jo. Jo, tak zase vyberu si oblouk, s kterým začnu třeba s tímhle obloukem. A teď co? Tady už mám ale bohužel dvakrát oranžovou, takže musím pokračovat oranžovou a ihle bude to celý oranžový. A kdybych směl čmárat později, tak bych začal obarovat tenhle ten úzel a viděli byste, že je taky obarvitelný jenom monochromaticky. Asi by mi to chvíli trvalo. Že podle toho dokážeme zjistit, jestli je rozuzlitelný. To právě nedokážem, protože to, že mají dva uzly stejnou hodnotu toho invariantu, ještě neznamená, že jsou ekvivalentní. Jestli dokáže, že je obarvovat, to nejenom monochromatický. No, proberu všechny možnosti, no. Respektive, ono to jde teda dělat líp, ale to vám ukážu až za chvíli. Ale takhle na první pohled to není žádná očividná metoda. To, že ty invarianty jsou jiný, prokazuje to, že nejdou převést na sebe. Přesně tak, jo. Když jsou tyhle ty různý, tak ty uzly nemůžou být ekvivalentní. Jo, tohle je ta implikace, kterou ve skutečnosti používáme. Jo, když ty invarianty vyjdou různě, tak ty uzly nemůžou být ekvivalentní. No, když jsou ty invarianty stejný, tak nevím nic, tato implikace otočit nejde. Což vám ilustruju třeba na... Tak ještě jeden příklad, jo? Než budu dokazovat, že to je invariant. Ještě jeden příklad.
Co je druhý nejjednodušší úzel, který můžete uvázat na provázku? Výborně, ano, ten chci taky ilustrovat, ale za chvíli. Osmička. Lodní úzel má volný konce, ne, lodní úzel hlavně vážu kolem té kotvy, že jo. Jo, ale tak osmička, že jo, horles si vědí, osmičku si uvážu. Tam má 4 křížení, že jo, trojlístek, ten nejjednodušší úzel má 3 křížení, osmička má 4 křížení, je to jediný úzel se 4 kříženíma, tak já namaluju osmičku. Zase radši obkreslíme tady, nefabuluju něco, co má blbě křížení, aby to pak nevyšlo. Tak, můj oblíbený obrázek osmičky vypadá takhle. Tak. Jo, tohle je úzel osmička. Zase, kdybyste to vázali jako horlesy, tak si to tady někde roztrhnete, tohle to do mě jde za zádama, že jo. Jo, já tady stojím já, tady přede mnou je ta osmička, ze kterou se vážu. Tak. Nebo možná spíš tady stojím a tady. No to je jedno, prostě je to takový, je to ten osmičkový vzal. Tak. Jde to obarvit, nebo to nejde obarvit? Tak jako všichni dobře vědí, že vzhledem k tomu, že ze skály nepadáme, tak se to asi úplně rozuzlovat nedá samovolně. A nebo by ta Rainemeisterová sekvence musela být fakt dlouhá. Tak, to zkusme obarvit, jo. Tak, kde začneme? Začneme třeba tady, to je jedno. Tak, tohle bude oranžový a teďka co dál? Tak, když budu pokračovat oranžovou, tak už to bude oranžový celý, to je blbý. Bych asi neměl. Tak, jinou fixku, jo. Tak budu pokračovat třeba zelenou. Tak budu pokračovat zelenou sem, jo. Tak, a teď. Kouknu na tohle křížení, tady už jsou dvě barvy, takže tady musí být třetí barva. Kouknu na tohle křížení, tam už jsou dvě barvy, takže tady musí být ta třetí barva. A prohrál jsem. Jo. Takže třeba tenhle ten úzel obarvit nejde. Jo, čili hodnota toho invariantu je false. Jo, co to znamená? To neznamená nic. Jo, to, že to vyšlo stejně jako pro kružnici, neznamená nic. Tak stejně to může být jako nerozuzlovatelný. Tak. Tak. A teďka, jo, takže takhle se ten invariant dá použít. Takhle na první pohled to vypadá jako brute force backtracking, ve skutečnosti je to řešení soustav lineárních rovnic na těle SMZ3. To vám ukážu za chvíli. Jo, což jde dělat v polynomiálním čase. Ale k tomu až za chvíli. Teďka celý to vede jako na to, abych vám ukázal, jak je algebra strašně důležitá. Pochopitelně. Jo, tak proč je to invariant, jo? Tak potřebuji dokázat, že... dokazuju tuhle tu implikaci. Nechť jsou dva úzly ekvivalentní, to znamená, nechť existuje nějaká takováhle sekvence Rademeisterových pohybů, mezi která převede jeden na druhý. Potom obarvitelnost toho prvního je právě tedy, když obarvitelnost toho posledního. Tak ten problém se pochopitelně redukuje na jeden jediný Rademeisterův pohyb. Že? Když to platí pro jeden Rademeisterův pohyb, tak to platí i pro jakoukoliv sekvenci. Že? Když se nemění hodnota při jednom, tak se nemění ani při sekvenci. Jo, takže stačí si rozebrat tamhle ty Rademeisterovy pohyby. Tak. Jo, takže teďka si představte, že máte nějaký velikánský úzel a asi nejintuitivnější je ten Rademeister 2. Jo, tak já to vysvětlím na něm. Jo, představte si, že máte nějaký velký úzel, ten, jo, a měníte jenom tady to malý okolíčko. A teď předpokládáme, že ten levej jde obarvit, tak já chci dokázat, že ten pravej jde taky obarvit. A pak budu muset dokazovat i na zpátek. Když ten pravej jde obarvit, tak taky ten levej jde obarvit. To znamená, že jdou obarvit buď to oba nebo žádnej. Jo? Tak předpokládáme, že existuje nějaký obarvení toho levýho diagramu. Tak nech tady je, měme nějaký obarvení, nech tady je oranžová barva a tady taky oranžová barva. Jde obarvit ten pravý diagram? Jde, protože tady zůstává ta oranžová, tady taky zůstává ta oranžová, takže to skutečně jde navázat na to obarvení celého toho obrovského diagramu.
No a co dodefinujete tady? Tady dodefinujete taky oranžovou, jo? Tohle je správný ubarvení. Jo, takže když šel obarvit ten levej, tak jde obarvit i ten pravej. Tak teď složitější situace, co když ty barvy byly rozdílný, jo? To musím taky uvažovat. Tak předpokládejme, že ty barvy byly rozdílný, tady byla oranžová, tady byla černá. Tak aby to šlo obarvit, tak logicky tady musí být oranžový oblouk a tady černý, protože jinak by tam jako nebyla návaznost na ten oblouk tam za tou zelenou hranicí, kde se nic nedělo. No a tam použiju tu třetí. Jo, a to jde udělat právě tím způsobem dokonce. Jo, tady použiju tu třetí barvu, tady mám právě jednu možnost, co tam dát. No. Můžu mít otázku? No. Já úplně asi nevidím, jakoby co když od nás ten uzel bude vyžadovat to, abychom obarvili ty uzly jako těma třema barvama. Jakoby, jestli něco takového může nastat, že jako, třeba prostě ten základní uzel prostě půjde obarvit netriviálně. To. Ale i tak se nám může stát, že ten pohyb budeme provádět na dvou, který mají stejnou barvu, že jo? Nebo to se nám nemůže stát? No, ten pohyb funguje tak, že já si vyseknu nějaký to zelený kolečko v tom obřím uzlu, tak najdu si to okolíčko. A teďka já změním to okolíčko a chci dokázat, že když existovalo obarvení původně, tak bude existovat i po tom pohybu. Jak triviální, tak netriviální, nebo? No, jakýkoliv. Jo. A když bylo triviální, jo, to bych do toho asi měl taky zakomponovat, že když to obarvení bylo triviální, tak pak bude taky triviální, to je pravda. No a co když to obarvení bylo netriviální, to no, nevím, no. Ale měli jsme to obarvení stejně. Jo, když bylo to obarvení netriviální, tak se někde lišilo. To znamená, pokud tady byly někde dva oranžové, pokud tady byly oba stejné barvy, tak se museli lišit někde mimo to zelené kolečko a tam se budou lišit i potom. No, ale my jsme přece vytvořili křížení, no. Kterým se najednou neliší. Když byly třeba u toho Remo 2, když byly oba oranžoví, no. Tak poté co to protáhneš, no. Tak také volno. Tak tohle bude taky oranžové. Už to přece ani netriviální obarvení. Ne, když jsem měl tady triviální obarvení, tak byly oba oranžoví, takže tady budou všechny tři oranžoví. Takže jsem z triviálního udělal triviální. Nališili se venku, všecko to bylo to oranžový tady se to lišilo a tady jsem vytvořil jednu novou barvu a to je zase oranžová. Takže z triviálního jsem udělal triviální. Tak. A z netriviálního, no tak buď to už tady jako ty dvě barvy byly obě různý, tak pak budou logicky různý. A co když byly stejný, tak ale logicky jsem někde mimo to musel mít někde nějaký červený oblouk. No ale ten tam zůstane, že jo, protože já měním barvy jenom jako v tom zeleném okolíčku. Když jsem měl barvu někde mimo, jo, oni můžou být stejný, jo, ale když jsem měl jinou barvu někde mimo, tak ona mě tam zůstane, jo. Ne. No. To jsou dobré otázky. No, je to trochu matující. Jo, tak tohle třeba jako takhle se odebatuje ten Rademeisterův pohyb 2. Jo, takhle by se odebatovali všechny, tak jo, zkratce. Jo, a takhle, a ještě pozor, ještě to má jeden aspekt, ještě jsem neřekl jeden aspekt, ještě tím jako druhým směrem. Co by se stalo, kdybych tady to měl obarvený. Kdybych tady měl tři různé barvy, tady oranžová, červená a zelená, to by bylo blbý, že? Protože tady z toho mám udělat jeden oblouk a ten by měl být červeno-zelený, to je nesmysl. Ale to se nemůže stát, protože pak bych neměl obarvený tohle, že? Jo, takže žádný obarvení, kde tyhle ty dva šlahouny mají různou barvu, není možný. Jo, tak to je, ještě to do toho důkazu patří taky. Že? Tak. Jo, a teďka třeba ten Rademeister 1, já už to řeknu ve zkratce, jo, jako ten argument by se musel takhle, vidíte, že to je jako rozebíračka pečlivá, ve zkratce, jakým způsobem je možný obarvit takovouhle smyčku, jo, pokud tohle bylo červený, tak logicky tohle musí být zase červený, protože tady už mám dvě červený, že? Jo, takže tu smyčku nemůžu udělat jinak než jako monochromaticky, takže ať už tam byla nebo nebyla, tak mě to obarvitelnost nezmění. Jo, a poslední, co potřebuju, je tady ten Rademeister 3, že jo. Jo, tak předpokládejme, že tato čára byla červená, no a teďka je to strašná patlačka, protože co když byly dva stejný, třetí různý, co když byly všechny tři různý, co když byly všechny tři stejný. Jo, tak já udělám jenom ten jeden případ, že byly tři různý. Jo, takže když jsem to měl obarvitelný takhle, tak...
Budu schopný to obarvení převíst napravo? Jo, pardon, ještě tadyhle to nebylo asi zelený, logicky, že jo? Nebo bylo? Nebylo, to by nefungovalo. Jo, tak předpokládáme, že... tady taky nemuselo být oranžový, že jo? Tady to logicky muselo změnit barvu, že jo? Jo, takže co ona je ta jako povolená výchozí situace, tak pokud jsem začal tímhletím způsobem, tak jedna možná povolený pokračování je, že tady byla zelená, a teďka si řekněme třeba, že jo, a teď vidíte, že tam je strašně moc možností volby, tak já udělám jednu z těch noha, že jo. Jo, tak předpokládáme, že tady byla zelená, tady byla taky zelená, takže pak tady byla zelená, pak tady byla oranžová. Tak. Můžu tohleto obarvení přetáhnout, jako bude tohle obarvení fungovat i potom? Jo, no tak bude, že jo, všecko, co je mimo tady to okolíčko, to neměním. Tady nechám červenou. Jo, a teďka, aby to fungovalo, tak by tady měly vstupovat dvě oranžový a tady by měly vstupovat dvě zelený, jo, jinak to prostě fungovat nebude. Jo, a dá se to doplnit, tak tady je celou dobu oranžová, tady je oranžová, jo, a dá se to doplnit tady tou oranžovou. Jo, takže vidíte, že z toho zase vzniklo jako správný obarvení. Ale to obarvení není stejný, jo, tady ten oblouk byl zelený a tady ten oblouk byl oranžový. Počet jednotlivých barviček v tom diagramu se změnil, ale obarvitelnost se nezměnila. Jo. A dokonce si všimněte, že to jde udělat doplnit právě jedním způsobem. Takže co je invariant, nejenom jestli lze to obarvit, ale dokonce je invariantem počet obarvení. Jo. Jestli jste pečlivě sledovali můj chaotický výklad, tak jste si všimli, že ve skutečnosti jsem dokázal, že se nemění počet obarvení. Jo, takže vždycky tam mám ty tři triviální obarvení a pak tam mám nějaký navíc, nebo taky ne. Jo, je tam všude jednoznačnost. Tady je jednoznačnost, tady je taky jednoznačnost, to můžu doplnit tady. Tady je jednoznačnost jako souvislost mezi tím, co měl tady ten krátký úsek. Jo, takže dokonce můžete počítat počet obarvení. Jo, tak tady je počet obarvení 3, u kruženice počet obarvení 3, u trojlístku je počet obarvení kolik? Jo, 3 triviální a 6 netriviální. Jo, proč 6? Protože zjevně na tom, která barva je, která nezáleží, takže máte 3 faktoriál permutací těch barviček, na to všechno jsou dobrý obarvení. Jo. Obecně zjistit ten počet obarvení není jako úplně jednoduchá úloha u toho trojlístku zrovna, jo, protože ten je totálně symetrický, takže tam funguje faktoriál, obecně to může být problém. Jo. Tak, výborně. Tak tohle je asi nejjednodušší invariant, který mě napadá, který se dá skutečně jako efektivně spočítat 3 nejmenší formální otázky. A ono teda i jako vůbec ne. No. Tak. Takže tím můžeme úlohu převíst na to, tak dobrý, tak tohleto jsem vysvětlil, že jo. Dokažte, že to rozuzlovat nejde. Tak nám zbývá problém pro osmičku, že jo, to jsem si pomohl. Jo, takže co dál? Tak nějaký lepší barvení. Jo, teď já nevím, kolik mám ještě tak zhruba času, jak moc mám chlad. Jo, takže nějaký lepší barvení a... tak co třeba 4 barvy? Co třeba 4 barvy? A co by mohla být ta podmínka na každém křížení? Teda když tam mám 3, oblouky, tak jak to předělat jednoduše elegantně? Co by tak mohla být ta podmínka? Byste to udělali pro 4 barvy. Pořád chci barvit oblouky jako tím směrem, že teda budu barvit zvlášť každý z těch 4, tak tímhle směrem nebádejte. To není to, co mám na mysli. Tak, tady si nechám předpřipravený barvení té osmičky. Tak, jo, tak já nebudu troškařit a rovnou budu barvit K barvama, jo. Jo, takže K obarvení. Ubarvení. Tak mám barvy 0, 1 až, ne, já tomu budu říkat M obarvení, jo, M je lepší písmeno. Jo, takže já mám barvy od 0 do M-1, tak jo, takže nemám 3 barvy, mám barvy od 0 do M-1, barvím oblouky a pro každý křížení chci takovouhle rovnici. Pro každý křížení chci, aby barva mostu
byla stejná jako, ne, dvakrát barva mostu, chci, aby byla stejná jako barva toho levýho oblouku, co jde pod most, plus toho pravýho oblouku, co jde směrem pod most, modulo M. Říká vám něco tohleto značení pomocí kongruencí? Viděli jste to někdy, že jsou dvě čísla kongruentní modulo M? Jo, levá a pravá strana dávají stejný zbytek podělení M. Jo, takže budu mít M barvení, M barviček 0, 1 až M minus 1. Jo, takže třeba pro štrku to budou prostě barvičky 0, 1, 2, 3. A když vezmu dvakrát most a když sečtu ty dvě čísla, co jdou pod most, tak by to mělo dávat stejný zbytek podělení čtyřma. Jo, tak takovýhle barvení budu uvažovat. A zase rozborem případů pro ty jedna až tři se rozebere, že to... No, přesně tak. A zase rozborem případů uvěříte, že to je invariant. A teďka... přesně tak, že to je... Že, jo, čili opět jako můžu, ten předpis je stejný, V bude, buď to můžete mít jednodušší invariant, jestli to jde netriviálně obarvit. Jo, zase si všimněte, že monochromatický barvení funguje. Když jsou všechny barvy stejný, tak most, i L, i P mají stejnou barvu. Jo, takže dvakrát most je to tež jako dvakrát to pravou. Jo, čili monochromatický barvy fungují, barvení fungují. Jo, a ptám se teda buď to po existenci nemonochromatického, anebo můžu rovnou počítat počet obarvení, to je taky invariant. A dokazuje se to o něco líp. Dokazuje se to o něco líp, protože když si třeba namalujete toho Rademeistera 3, že jo, to vypadalo jako děsná rozebíračka. A ona ta najednou rozebíračka není. Uvažujte, že ten horní šlahoun má barvu A, jo, na vstupu i výstupu. Pak uvažujte, že tady je barva B. A já můžu dopočítat vzorcence tedy za barvu, ne? Tam je barva 2A minus B a rozumí se, že to jako počítá modulo M, že jo? To už tam psát nebudu. Jo, takže já to mám daný vzorcem, nemusím rozebírat, tak buď to tam je žlutá, nebo oranžová, nebo červená, buď to je stejný, nebo různý, jo, rozebíračka. Ne, tady to mám daný opravdu vzorcem. Jo, a teďka tady si teda vezmete barvu C, tak víte, že tady je barva 2A minus C a tady víte, že barva 2B minus 2A minus C. Jo, teďka se namalujete ten výsledek potom Rademeisterovi, když to přesunete a vyjdou vám tam nějaký jako jiný čísla, že jo, začnete na krajích, že jo, začnete třeba z této strany, z této strany a z této strany tam pošlete to samý ABC a byli byste rádi, kdyby na výstupu vám vyšlo to samý, aby se to dalo jako to barvení předělat, jo. Jo, a když si to napíšete, tak tady vám vyjde nějaký jiný výraz, který nicméně s tímhle tím výrazem jako se dá nějak dopočítat, že vyjde stejně. Jo, to si můžete zkusit napsat, to mě přijde zbytečný opisovat. Jo, ale důležitý je, že vlastně ten důkaz jako je paradoxně jednodušší. Je to jakoby, vypadá to jako složitější invariant, ale je to jako paradoxně jednodušší dokázat, protože aritmetika místo rozebíračky možností. Jo, a ještě si všimněte, že pro trojku je to samý, co předtím. Jak splníte tuhle tu rovnici modulo 3? Jo, co to znamená modulo 3? Dvakrát most je jako minus most, modulo 3. Takže to znamená, když hodíte ten most na druhou stranu, tak modulo 3 je ta podmínka, že levá plus pravá plus most musí být dělitelný třema. Jo, levá, všechny tři musí být, jo, ten součet musí být dělitelný třema. Jak to splníte? Buď to jsou všechny tři stejný, pak je to rozhodně dělitelný třema, nebo jsou různý, pak tam máte postupně čísla 0, 1, 2 a je to vyjde trojka. A nebo jsou dvě stejný a třetí různá, ale to nejde, že jo? Tak když jsou ty dvě stejný nuly, tak to nejde, když jsou ty dvě stejný jedničky, tak to taky nejde. Jo. Jako tři obarvení je to též, co to barvení, co jsem psal na začátku. Tak. No a tak si zkusíme obarvit tady ty dva uzly. Jo. Zkusíme obarvit trojlístek, jo, tak čím začneme? Záleží na volbě barvy? Úplně ne, že on ten jako problém je symetrický, jestli na začátku zvolíte barvu 0 nebo jakoukoliv jinou, tak tu obarvitelnost to nezmění, protože když tak ke všem barvám přečtete tu samou konstantu a ty rovnice zůstanou splněny. Jo, takže uvažujme, že třeba tady ten oblouk má barvu 0,
Jo, tak tím jsem obarvil tenhle. Budeme počítat modulo třeba 4. Jo? Zvolme M rovno 4. Tak. A já bych chtěl nějaký... ideálně nemonochromatický barvení, tak... A tak já nevím, že jo, rozebírat to nechci, tak tady zvolme barvu A. Jo? Tady zvolme barvu A. Jo? Čili tady bude oblouk, který má barvu A. No tak já vím, jakou barvu má tenhle ten oblouk, dokonce to vím dvěma způsobama. Když se kouknete na tohle křížení, tak vám vyjde, že barva musí být 0 plus kolik je 2A? 0 plus 2A je A, že jo? To zase všechno dělá modulo 4. Jo, čili tato barva musí být nutně 2A, aby levá plus pravá dala most. Takhle, kraje levá, pravá není jasný, ale myslím tím prostě, že ta podmínka je symetrická, takže. Jo, a teď se podívejte na tohle křížení. Tak 0 je most. A tady mám Ačko, tak co musí být tady? 2x 0 musí být A plus 4A. Jo, tak takhle. Blbě to říkám. 2x most, což je 0, musí být rovný levá plus pravá, takže A plus 3A. Jo. Já jsem to řekl tak nějak blbě. 2x most, což je 2x A, musí být levá plus pravá, tak... Jo, to je dobře. 2x most. Jo, tady je to taky. 2x most, to znamená 0, musí být levá plus pravá. Aha, takže 2A musí být rovno 3A. Takže A musí být 0. Jo? Jo, čili mně vychází, že 2A je rovno 3A, takže z toho plyne, že A je rovno 0, no ale z 0 už jsem začal, tak to je monochromatický barvení. Že? Jo, takže trojlístek obarvit nejde. Jo, a všimněte si, co dělám, já vlastně jakoby řeším nějaký lineární rovnice modulo 4. Jo, místo toho, abych dělal rozebíračku, tak fakt pro každý křížení tam mám nějakou lineární rovnici. Jo, tohle je lineární rovnice, tohle jsou všechno neznámý, takže to lineární, každá lineární rovnice má v sobě 3 proměnný. Jo, akorát to teda neřeším nějak normálně, ale jako modulo 4. Jo, a naopak trojlístek obarvitelný je. Jo, když tady začnu bez sumy na obecnosti barvou 0, já vám rovno prozradím dobrou zprávu, že tenhle obarvitelný je, tak když obarvitelný je, tak proč si nezvolit tady třeba jedničku, že to nebudu psát vůbec, ne, jo? Ale jinak bych tam dal nějakou neznámou A, teďka bych dopočítal všechny ty rovnice a zjistil bych, že to řešení má. Jo, takže tady bude jednička, tak v tom případě vím, co musí být, že koukněte na tohleto křížení, takže vím, že aby to sedělo, tak tady musí být trojka. Pardon, tenhle ten není obarvitelný modulo 4, ale je obarvitelný modulo 5. Omlouvám se, tohle jsem si špatně zapamatoval. No, tak budeme počítat modulo 5, jo, abych vám ukázal, že nejde rozuzlovat, jo, tak si najít nějaký netriviální obarvení. Jo, takže když tady bude jednička, tak tady je 4, když tady je 4 na mostě a tady je 0 pod mostem, tak tady musí být, kolik je 2x4 modulo 5, to je 3, takže když tady je 0, tak tady musí být 3. A je obarveno. Jo, a teďka funguje to. Jo, tohle křížení už jsem použil, tak je potřeba ještě ověřit tyhle ty křížení. Tak je pravda, že 2x3 je 0 plus 1. To je zrovna pravda modulo 5. A poslední, tohleto křížení, je pravda, že 2x1 je rovno 3 plus 4. To je zrovna taky pravda modulo 5. Jo, takže tady máte obarvení 5 barvama. Sice jsem použil jenom 4, ale důležitý, že jsem počítal modulo 5. Jo, takže tenhle ten úzel je obarvitelný 5 barvama, kružnice není obarvitelná 5 barvama, takže nejde osmička rozuzlovat. Tak. Jo, a teď že z toho nějaký závěr. Tak kolik mě zbylo času na to, abych nějak jako chvíli žvanil o tom, co si s tom udělat za závěr. Jo, ideální. Tak za prvý, tohle to vám sugeruje nějaký algoritmus, jak ty barvení hledat. Jo, sestavíte soustavu lineárních rovnic, řešíte to modulo M. Tak, když M je prvočíslo, tak je to lineární algebra. To jsem slyšel, že většina z vás ví, co je.
Když P je prvo číslo, tak máte těleso ZP a normálně řešíte soustavu lineárních rovnic nad tělesem, to je to, co se učí na jakýmkoliv kurzu lineární algebry. Že? Když M není prvo číslo, jsou triky, jak dělat lineární algebru taky, ale je to složitější, potřebujete čínskou větu o zbytcích a liftování. Když máte, víte, co je čínská věta o zbytcích, když znáte, kolik je, když to číslo je třeba součin dvou prvočísel, třeba 6, takže 2×3, vy si vyřešíte tu soustavu modulo 2, vyřešíte si soustavu modulo 3, znáte řešení modulo 2, modulo 3, čínskou větu o zbytcích, z toho najdete řešení modulo 6. Jo. A pokud nevíte, co to je, tak se asi bez této informace teď obejdete. Liftování je, že když znáte řešení modulo 2, tak z toho nějakým způsobem dopočítáte řešení modulo 4. Když znáte řešení modulo 4, tak z něj dopočítáte řešení modulo 8. Když znáte modulo 8, dopočítáte modulo 16. To je zase nějaký netriviální, nicméně polynomiálně efektivní algoritmus. Jo? Takže tyhle soustavy jde řešit polynomiálním časem. Ale není to jako úplně obyčejný, jako Euler algebra. Nebo teorie čísel, ale to liftování je jako víc, jako oboje jako podle mě víc algebra. Základní algebraický principy. Jo, takže tyhle invarianty jsou snadno počítatelné. Tak, řeší to teda problém rozuzlovatelnosti, řeší. Kinoshita Terasaka Uzel, ten rozuzlovat nejde, ale taky nejde obarvit. Vůbec, pro žádný M. No, pro žádný M nejde obarvit. Jo, to je dokázaný tak, že se spočítá takzvaný Alexandrův polynom, jehož konstrukci tady mám schematicky, prostě vezmete uzel, sestrojíte plochu, jehož je uzel hranicí, na ploše si vezmete fundamentální grupu, ta vám určí nějaký smyčky, ty si zdvojíte, zjistíte, jak se křížejí, zapíšete do tabulky linking numbers, spočítáte determinant tady té matice s tím, že se tam ještě do toho přihodíte tam nějaký téčka, spočítáte z toho determinant, vyjde vám polynom. Pokud tenhle ten polynom, ten většinou jedna nevyjde, ale když vyjde jedna, tak to implikuje, že to nejde obarvit. Nijak, nikdy. Jo, totální záhada. Tak tohle třeba vysvětluji jako asi 4 přednášky. Jo, takže tohle opravdu už jednoduchý není. Jo, takže Takže bohužel ten jako ani tady ta že jo, to je nekonečná sekvence invariantů, našel jsem nekonečně mnoho invariantů a stejně to jako nepomůže. Jo, tady máte poměrně jednoduchý uzel, to má asi 10 křížení a tyhle invarianty to prostě nerozlišuje od kružnice. Co to taky třeba neodliší od sebe, je právě, když uvážete dva obyčejný uzly, tak oni do sebe buď zapadnou, nebo nezapadnou. Že? Jedno je ten ambulantní uzel a to druhý je takový ten, já nevím, jak se tomu říká, když se vám to nepovede. No, prostě ty dvě smyčky, že jo? Tak jedna je ta, jako co drží dobře, a druhá je ta, co drží blbě, tak to zase všichni vědí, jako, že když s tím budete chvíli kvedlat, takže se to jako nespraví. Takže to jsou zjevně různý uzly, že jo? A přesto všechny ty barvení pro ně vyjdou vždycky stejně. Jo, vyjdou netriviálně, jako to barvení to odliší od triviálního uzlu, ale neodliší to tyhle ty dva uzly od sebe. A to je šest křížení, jo, takže jako nic složitýho. A zvládneš nějak naznačit za těch pár minut, jak se to rozliší? Jak se to dokazuje, že to nejde? Tak, jak se... Ano? Ano, to chci doříct. A teďka, jak to říct... co jsem k tomu... jak to říct rychle, jo. Jo, vím, co jsem chtěl říct. Ale budeme to barvit maticema, jo. Přesně to jsem chtěl říct, jestli teda jste ochotní ještě 5 minut poslouchat. Budeme to barvit maticema. Čísla je málo, budeme to barvit maticema 2×2. Jo. A pojďme to zatím barvit maticema 2×2 nad komplexníma číslama. Víte, co jsou matice? Jo. A umíte matice násobit? Umíte je invertovat? Skvěle. Tak v tom případě tato podmínka zní, že když uděláte most krát levá krát most inverzní, tak vám musí být pravá. To je ta podmínka barvicí. Nevím, co je na tom aha. prostě takhle to jako padne z nebe a... no, co matice to barvá, že jo? Tak... Jo, a ještě teda... To. Jo.
A ještě teda tady není úplně jasný, co je levá, co je pravá, tahle rovnice není úplně symetrická, že jo? Taky na to můžete koukat, že most krát levá je rovno pravá krát most. Jo, to je možná i elegantnější způsob takhle. To je asi elegantnější pro vás a pro mě elegantnější tohle, ale to je to. Jo, a takže co je levá, co je pravá? Musíme si zvolit orientaci. Prostě jednoduše budu vnořovat do R3 orientovanou kružnici a takže jako vím, kterým směrem jdu po úzlu a v tom případě, když jdu po mostě, tak vím, která je levá, která je pravá. To je jenom jako technikálie. Jo, takže mám takovouhle podmínku. Jo, a otázka je teda, jestli existuje nějaká sada komplexních matic 2x2, který to rozlišej. No a je super složitý výsledek, který dokázal Kronheimer a Mrůvka asi 10 let naspátek, který říká, že když úzel nejde rozuzlovat, tak vždycky najdete komplexní matice, kterýma ho obarvíte. Komplexní matice 2x2, a je to nějaký brutálně složitý. Ale jako jenom ta existenční důkaz, není konstrukční. No, ten je dost takovej špatnej, no, jako ve smyslu, jako není konstruktivní, no, asi. Jo. Ne. Výborně. Tak jak byste to hledali, jo? Tak jak byste to hledali? Tak co je maticový násobení? Maticový násobení je, když násobíte dvě matice, tady budete mít A, B, C, D, tady budete mít X, Y, Z až nějaký jedno písmeno. Co bude v součinu matic? Tam bude nějaký A krát X plus B krát Y a jinde bude zase nějaký podobný výraz. Jsou to kvadratický výrazy. 4 kvadratický výrazy, takže místo jedné lineární rovnice máte 4 kvadratický rovnice pro každý křížení. Takže je to soustava kvadratických rovnic. To není tak blbý, jo? Jo, čili jde to popsat soustavu kvadratických rovnic. Problém je, že pro lineární rovnice máme lineární algebru, která má Gaussovu eliminaci, která všechno řeší v polynomiálním čase, a pro kvadratické rovnice nemáme nic. A dokonce umíme dokázat, že je NP úplný problém řešit kvadratické rovnice v nějakém smyslu. Jo, takže jako najít to jako jde a nejde, jo? Ale vidíte, že v tom je někde zahrabaný ten P versus NP problém. Kdyby P bylo NP, tak by tohle barvení najít šlo efektivně. Takhle nevíme. Jako, to neznamená, že to nejde hledat, že jo? Možná, že existuje nějaký speciální algoritmus, který to umí hledat, akorát ho nikdo nezná. Jo? A teďka poslední, ještě jeden algebraický trik. Komplexní čísla jsou nepříjemný. Kdo jste byl na Fourierově analýze, tak jsem slyšel moji debatu s Martinem, že jo? Jestli by to nebylo lepší řešit modulárně. Z toho komplexních čísel dáme nějaký konečný těleso ZP, prostě modulární aritmetika, budeme násobit matice modulo P. Platí, že když je soustava polynomiálních rovnic řešitelná nad komplexníma číslama, pak je taky řešitelná modulo P pro nějaký dostatečně veliký P. Nekonstruktivní věta, šíleně těžká věc. Do předpokladu, že platí zobecněná Riemannova hypotéza, což je takový ten millennium problém za $1 000 000, tak dokonce tohle prvo číslo bude malý. Bude nejvíc polynomiálně veliký vzhledem k počtu proměnných soustavy nebo něco takového tam je. Jo, takže za předpokladu zobecněný Riemannovy hypotézy to obarvení existuje nad malým prvočíslem, tak těch matic je jenom konečně je jenom málo, takže je to polynomiálně velký certifikát nerozuzlovatelnosti. Jo, takže ten problém je v třídě NP. Jo, takže jo, ale umí se to jenom za předpoklady té zobecněné Riemannovy hypotézy, kterou sice nikdo neumí, ale zabývá se tím spousta lidí a nejspíš to platí, akorát nikdo neví proč. Jo, takže, jako shrnuto, ta rozuzlovatelnost, jako oba ty problémy jsou teda v třídě NP, to znamená, jakoby, když vezmete problém rozuzlovatelnosti, tak je v NP i v KoNP. Jo, prostě umím certifikovat, jakže jde rozuzlovat, tak umím certifikovat, takže nejde rozuzlovat, oboje umím. Takových problémů úplně moc není. Tohleto zajímavý z hlediska výpočetní složitosti. Dobrý, to je všechno, co jsem chtěl říct. Díky za pozornost, když tak se ptejte.